Topy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Smutek Hugo Haase. Já to věděl, že si Slávie odveze z Vídně nejmín 4 kusy. Mám já nějakou radost na světě? Nemám. Můžu já vůbec existovat? Nemůžu. A vůbec, co se vlastně rozčiluju? Je Slávie můj závod? Není. Je Slávie moje starost? Není. No tak mám si z toho něco dělat? Nemám. Tak co se rozčiluju? Tak se nebudu rozčilovat. Klid, dost. Já se nerozčiluju. Ale do těch direktorů tam musí hrom v širým poli uhodit. Tohle byl tedy Hugo Haase, jak ho známe co by fotbalového fanouška Slávie Richarda Načerace z filmu Muži v offsideu. Ale známe ho z desítek filmů dalších. Byl nadaný, jedinečný. Herec, jehož zdobila neokázalá přirozenost, včetně nevšedního komického talentu. Dokázal však zahrát i mimořádné dramatické postavy, nejenom ve své rodné zemi, ale později třeba také v Hollywoodu. Předběhl svou dobu a stále je aktuální. I po tolika letech. Vraťme se nyní do roku 1963. Hugovi Haasovi bylo tehdy 62 let. Pražské národní divadlo zrovna slavilo 80. výročí svého otevření. Pozván byl i Hugo Haase, který v té době žil trvale ve Vídni. Přijel po dlouhých 24 letech. To, co tehdy v Praze prožil, bylo pro něho mimořádné, silné a hlavně citové. Později o tom napsal. Vytratil jsem se z hotelu a kráčel jsem se zatajeným dechem noční Prahou k Stavovskému divadlu. K zadnímu vchodu ovšem. K vchodu do šaten a na jeviště. Rozhlížel jsem se udiveně, kde to jsem. Ta stěna tu přece nebyla. A ten parčík s lavičkami. Jako by se mi to všechno jenom zdálo. Tajně jsem vytáhl svůj inhalační přístroj a nabral jsem trochu dechu do svých ušlých bronchí. A pak jsem vešel do divadla. Pozdravil jsem se s vrátným a pak jsem šel po schodech k šatnám. Byl jsem zvědav, jak mi bude, až uvidím svou šatničku s kanapátkem, na němž jsem tak často odpočíval. A nejenom po výkonech, ale taky po svých četných flámech. Šatna tam nebyla. Místo ní tam byly schody. Připadalo mi to jako zrada. Zrada na mých vzpomínkách a na mých snech po všechna ta léta v cizině. Schody vedly do útulné klubovny, kde se podávala káva, limonády a tak dále. Ale kam dali moje kanapátko a moje zrcadlo? Věřil jsem, že se ve svém zrcadle najednou uvidím o 25 let mladší. Podle vzpomínek pamětníků Hugo Haase tehdy v Praze jakoby omládl. Sršel vtipem a humorem. Nechal se také slyšet, že se možná přece jen zase někdy vrátí. Nevrátil se. A důvod? Možná i proto, že už tenkrát byl dost nemocný. Nejenom na těle, ale hlavně na duši. Čím dál více zužoval smutek, deprese, dávná traumata, která se usadila v jeho rozbolavilém nitru. Dávná traumata muže, který kdysi dokázal rozdávat tolik humoru a optimismu, jako třeba ve filmu Život je pes z roku 1933. Den co den, když městem sám nepotloukám, ptám se jen, kdo v lásce srdci mi poradí. Člověk vdál se rozběhne, však život pes odoběhne a znovu zecnost pak řekne jen, to nevadí. Pro sebe jen tak si zpívám, by snad nebylo znát, že bych se bál, když se tak na vás jen dívám. Mně se zdá, že taky vím, co bude dál. Srdce, když láskou vzplálo,
má, jenom aby se mu málo stalo, pro sebe zpívám a já sám, i když vím, co bude s námi dál. Kde hledat kořeny házových problémů? Před časem jsem odpověď hledal také ve Vídni, tam, kde Hugo Haas prožil závěr svého života. V jednom klášteře, nedaleko rakouského hlavního města, jsem se sešel s jistou pozoruhodnou ženou. V době mé návštěvy jí bylo již téměř 92 let. Byla již hodně nemocná, přesto mi řekla ledaco zajímavého. Její původní jméno bylo Maria Bebikov, baronesa, jejíž kořeny sahaly až k carskému rodu Romanovců. Dcera české matky a posledního carského velvyslance ve Švýcarsku Michaela Bebikova. Na nějakou honoraci si ale nikdy nehrála. Vždycky byla svá, svérázná. Tady v klášteře ji všichni oslovovali Bibi. Tohle jméno ji kdysi vymyslel muž jejího života, Hugo Haas. A jak na něho vzpomínala? A uměl mluvit a byl hodnej ke mně. Za to jsem zase byla hodná k panu Haasovi. Jsem všechno dělala pro něho, co potřeboval. Do Prahy přijela tato někdejší absolventka rakouské divadelní školy Max Reinharda v roce 1937. To jí bylo 20. Mluvila německy, francouzsky, anglicky, španělsky, italsky a teď chtěla zkusit štěstí u českého filmu. Hugo Haas měl o 16 let více a byl už velkou filmovou hvězdou. K jeho láskám patřila Andula Sedláčková, rovněž také pozdější manželka Karla Čapka Olga Šenflugová, také Jiřina Štěpničková. Pouze díky zákroku své bdělé matky mu odolala začínající herečka Lída Bárová, která toho ovšem po celý svůj život moc litovala. Ve výčtu žen okouzlených Hugo Haasem nelze zapomenout ani na Adinu Mandlovou, kterou dokonce dostal ještě co by neznámou manekýnu k filmu. Adina Mandlová však na Hugo Haase, s nímž v roce 1933 hrála ve svém prvním velkém filmu Život je pes, nevzpomínala zrovna v dobrém. Ve své prostulé knize Dneska už se tomu směju o svém seznámení s Haasem s pověstnou dávkou svého cynismu napsala. Měla jsem tenkrát najatý malý pokoj u jedné paní na Letné, ale Haasovi to bylo tuze daleko. V noci mě tam doprovázel a tvrdil, že potřebuju trénink, kterému by se mohl mnohem více věnovat, kdybych bydlela u něho. A tak jsem se nastěhovala k němu do malého bytu blízko Mánesa, kde můj trénink měl pokračovat. Zpočátku spočíval hlavně v tom, že mi s Martinem Fričem diktovali scénář, protože jsem uměla rychle psát na stroj a alespoň jsem se mohla zasloužit o byt a stravu. To bylo ve dne u Friču na Vinohradech. Večer pak začala moje pravá výchova a trénink pro život a umění. O Haasově Bibince však Adina Mandlová hovořila vždy v dobrém. Po válce si spolu často psali. Nežádala paní Bibi na všechny ty herečky, které její Hugo kdy potkal? Ne, nikdy. To jsem byla opatrná takový věci. Ale jsem viděla, že Hugo to nezajímá. On si držel na mě. Bibi se objevila ve třech Haasových filmech. Kvočna, kde se šeptá a Bílá nemoc. V té době už bydlela u Haase. Žili spolu. Začínal jejich prazvláštní vztah plný nejrůznějších peripetií, rozchodů i nových setkání. Avšak také vztah vzájemné úcty, který měl oběma vydržet až do posledních dnů. Brali se 27. září 1938, 3 dny před Mnichovem. To už byla Bibi těhotná. Ještě před příchodem německých nacistů vydala naše vláda řadu protižidovských zákonů. Zasáhla také Haase. Haas na to vzpomněl krátce před svou smrtí v roce 1968. Tuto vzpomínku promítal tehdejší československý filmový týdeník. Jednoho dne, to jsem zrovna hrál konzula Pusmana, přišel za mnou divadelní sluha, podal mě dopis, tak jsem ten dopis otevřel a čtu. Jelikož jste ve svých dokumentech přiznal svůj
židovský původ, jste propuštěn s okamžitou platností. Ne všichni herci a divadelní pracovníci však s Házovým propuštěním souhlasili. Hugo Haas o tom později napsal. Bylo mi, jako by se pode mnou otevřelo nekonečné propadliště. To ticho kolem nasvědčovalo, že to kolegové věděli. Když jsem stál za scénou v přítmí a čekal na svůj výstup, přišel ke mně, tiše a jemně, režisér Karel Dostál, vzal mě kolem krku a šeptal rozechvělým hlasem: Házi, odpusťte nám, já se tolik stydím, prosím vás, odpusťte nám. Nikdy na ten okamžik nezapomenu. A často, velmi často jsem ten milý hlas slyšel v duchu. Házi, odpusťte nám. V té době ležela Bibi v nemocnici. Dne 2. února 1939 se jí po těžkém porodu narodil syn Ivan. Ale o tom, že její muž byl vyhnán svými českými kolegy z divadla, se dozvěděla až později. Bibi Házová o tom později vyprávěla svému životopisci, spisovateli a nakladateli doktoru Aleši Fuchsovi, mimochodem autoru knihy o Bibi Házové Dlouhá svatební cesta. Chodíval dál asi měsíc prostě denně nebo v obden, nebo jako měl představení do Národního divadla. Bibi si myslela, že chodí na představení a on chodil kolem divadla a Bibi přiznává, že pak se jí on svěřil, že měl někdy na krajičku. V čase, kdy němečtí nacisté obsadili 15. března 1939 Čechy a Moravu a vyhlásili protektorát, pobýval Hugo Haas a jeho žena i čerstvě narozený syn Ivan stále ještě v Praze. Bylo ale zřejmé, že tu zůstat nemohou. Bibi Házová ve vzpomínané knize Aleše Fuchse Dlouhá svatební cesta vzpomínala. Rozhodujícím okamžikem se stala zdánlivě drobná epizoda. Haas šel jako obvykle do baru, v koutě seděl nějaký ožeralý německý důstojník. Když spatřil Haase, vytáhl revolver a řval: Židi ven. Začal na Huga střílet. Naštěstí se netrefil, protože byl hodně opilý. Hugo přišel domů celý bledý. Říkal: tak já už nikam nemůžu. Oni po mně střílejí. Emigrovali 2 týdny po německé okupaci. 5týdenního syna Ivana však museli nechat doma. Na starost ho vzala známá Házových a později se o něho starala Házova švagrová. Jak Bibi později vzpomínala, naivně si tehdy myslela, že se pro syna co nevidět vrátí. Cesta manželů Házových vedla do Paříže. Tam se s nimi setkal budoucí váleční reportér a spisovatel Jiří Mucha. Později v memoárové knize Podivné lásky napsal: Před kavárnou u dvou magotů seděli s Hofmeistrem a Pelcem malíř Karas, houslista Šedivka a nový příchozí, nezapomenutelný herec Hugo Haas s Bibinou, jeho rozkošnou absurdní ženou. Tvořili skvělou komickou dvojici. Haas, protože to bylo jeho povolání, Bibina, protože se svým ruským přízvukem říkala nehoráznosti, kterých si byla jen někdy vědoma. Jednou, když Haas hrál obligátní karty, vytratila se s jakýmsi mladíkem a objevila se až za 2 hodiny. Prosím tě, kde jsi byla? Zdvihl Haas hlavu od karet. Na hotelu s tím blondaustralanem. No tak to vidíte, dal se Haas do spokojeného smíchu. Co pak se s ní dá rozumně mluvit? Je tohle Bibi Házová? Ptám se pana doktora Aleše Fuchse. Byla to Bibi a vztah mezi nimi byl takový otevřený od začátku až do konce. Ona třeba se starala o řadu milenek Házových tím, že se staly jejími osobními přítelkyněmi a komentovala to, když jsem se s ní setkal. On měl ze všeho nejraději jídlo. Hugo Haas má štěstí a začne ve Francii hned točit. Jazykově nadaná Bibi ho během pár dnů naučí francouzsky. Pak ale nacisté obsazují i Paříž a Haasovi musí opět utíkat. V knize Dlouhá svatební cesta bude Bibi Haasová po letech vzpomínat na to, jak se chystají dostat přes moře na Haiti, tedy do země, která jim dala vízum. Tehdy i se svým manželem přišla málem o život. Zachránili je paradoxně jejich 2 psy. Problém nastal poslední chvíli, kdy se ukázalo, že máme sebou zvířata.
Do ponorky nebylo možno vzít naše dva pejsky a bez nich jsme však jet nechtěli. Ani jeden z nás. Ponorka spěchala, za chvíli jsme slyšeli lodní sirénu. Jednou, a my jsme tady, pomysleli jsme si v tu chvíli nejspíš oba, i když žádný z nás to nahlas nevyslovil. Hugo se cítil trochu uražený, to je pravda. Chlácholila jsem ho, Huginku, koukej, pejsci nám to nikdy nezapomenou, podívej, jakou mají radost. Druhý den ráno jsme slyšeli ve zprávách, že ta ponorka narazila na minu a všichni zahynuli. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Nakonec se Házovi dostanou přes Portugalsko do Ameriky. Ház opět hraje. Například i po boku Johna Wayna, či ve filmu Dny slávy, rovněž po boku Gregory Pecka. A později začne režírovat. Opět má slovo doktor Aleš Fuchs. Jednou šel na procházku a viděl tam takový plácek veliký a zbořený a polozbořený, takový jakoby tovární haly, a říká, co to je. Dozvěděl se, že tam kdysi natáčel Chaplin. Pronajal si to a začal tam natáčet, což bylo vzniku prostě řady velice dobrých filmů, které ho proslavili v té Americe, minimálně upozornili na jeho jméno. A Bibi mu v tom pomáhala, dokonce hrála v různé epizodky v těch jeho filmech. V té době však Hugo Haas propadal čím dál více, jak Bibi Haasová ve zmíněné knize vzpomínala, čím dál hlubším depresím. Stavy náhlého smutku se snažil zaplašit usilovnou prací. Bibi Haasová mi o tom vyprávěla se svou pověstnou osobitostí. No, on dokud něco dělal, tak byl v pokoji. Ale když nic neměl, tak byl, jak se říká, českým nasraným. Já jsem naštěstí vždycky měla něco, co dělat. Takový malý roličky jsem vždycky dostala. Aha. Buď jak buď, Hugo Haas v Hollywoodu uspěl. Točil jeden film za druhým. Není divu, že se o práci u něho začaly ucházet i krásné začínající hvězdy. O jedné z nich mi vyprávěl doktor Aleš Fuchs. Přišla holka, která byla urozená, krásná, a přišla si požádat Haase o nějakou roličku. Přišla v kožichu, rozevřela kožich, pod tím kožichem shodou okolností nebylo nic a oni tehdy tomu nepřikládali veliký význam, ale pak se dozvěděli, že to byla Marilyn Monroe. A jak na oslněvou Marilyn vzpomíná po letech Bibi Haasová? Odpoví, jak také jinak, hodně svérázně. Byla jenom hezká. V Hollywoodu natočil Hugo Haas, ať už jako herec a režisér, úctyhodných 35 filmů. Velmi úspěšná byla adaptace slavného románu Josefa Kopty Hlídač číslo 47. V Americe je tento snímek znám pod názvem Pick Up. Po válce přijíždí za Haasovými jejich syn Ivan. Haas se ale také dozvídá o strašlivém osudu členů jeho rodiny, včetně otce a milovaného bratra Pavla, talentovaného hudebního skladatele, kteří skončili v plynu. Haas začíná čím dál více chřadnout. Prohlubují se u něho psychické problémy. V té době se stěhuje do Vídně. Bibi Haasová mi vyprávila. Mě to strašně vadilo, když on onemocnil a nemohl už dělat nic. Byl strašně depresní. Bibi Haasovou doplňuje pan doktor Aleš Fuchs. K tomu všemu se přidal, strašné astma se přidal. Říká se, že toto astma propuklo u Haase poté, co po několik nocí prožíval v duchu strašlivý osud svého milovaného bratra Pavla, udušeného v plynové komoře. Jak ale pan doktor Fuchs dodal, přes tyto výpadky a psychická traumata byl to pořád optimistický člověk, který prý ze všeho nejraději vyprávěl anekdoty. To prý bylo jeho. Tohle je například jeden z jeho mnohých vtipů. Víte, pane kolego, proč já tak nerad chodím do lesa? Protože mě tam nikdo nezná. V roce 1963, jak už bylo řečeno, slavilo Národní divadlo 80 let. Hugo Haas byl pozván do Prahy. Stárnoucí herec se však příjezdu bál.
bál se mimo jiné hořkých vzpomínek. Přesto nakonec, jak už víme, jel. A pak také, jak už rovněž víme, šel se podívat i do divadla, odkud byl před čtvrtstoletím tak potupně vyhnán. Svou písemnou vzpomínku na tyto pro něho tak silné okamžiky uzavřel těmito slovy. Stál jsem tam a připadalo mi, že čekám na svůj výstup v RUR jako konzul Busman. Zavřel jsem oči. Tam na jevišti se hrálo česky. Bože, to jsem už dávno neslyšel. Když herec musí do vyhnanství, ztratí nejenom domov, ale také svou řeč. A herec bez řeči je jako klavírní virtuos bez rukou. A tam se hraje česky. Pojednou jsem pocítil úžasný klid a mír. A byl jsem osudu vděčen, že jsem se tohoto okamžiku dočkal. S Hugo Haasem se tenkrát setkal i 16-letý Jiří Štěpnička, syn slavné matky a později i on, slavný herec. Hugo Haas byl pro něho, jak se mi svěřil, tak trochu jako strejda. Ostatně svého času prožil Hugo Haas s Jiřinou Štěpničkovou velmi osobní vztah. Tenkrát v roce 1963 Hugo Haas prochodil s Jiřím Štěpničkou starou Prahu. Vyprávěl mu, ukazoval například, kam kdysi chodil na kafe. Jiří Štěpnička, jak vzpomínal, pochopil i to, co si mnohý z Haasových přátel možná ani neuvědomil. Tenkrát já jsem pochopil, že Hugo už se nikdy nevrátí, protože přijel do úplně cizího města. Jemu tu Prahu ukradli. Do Prahy tehdy Hugo Haas přijel i se svou Bibinkou. Ta okouzlovala každého, kdo s ní tehdy přišel do styku. Opět vzpomíná Jiří Štěpnička. Já se vám přiznám, že jsem někdy měl pocit, že ani nejsou manželé, jakože že žijou každý svůj vlastní život a myslím, že se ani moc nemýlím. A že Hugo, no ona byla jistě daleko tak jako empatičtější a určitě měla větší životní vitalitu než Hugínek. Do své kdysi tak milované Prahy se Hugo Haas už nikdy nevrátí. Odstěhuje se do Ústraní a i když se z Bibi nikdy nerozvede, a stále budou v kontaktu. V letě 1968 na něho ve Vídni narazí brněnský novinář Fedor Skotal. Později mi o tom vyprávěl. Stojíme před výlohama a zezadu a slyšíme hlas, který říká, a promiňte prosím, ta holčička mluví česky. A tak jsme se otočili a za náma stál Haas, Hugo Haas. A nás jako překvapila jedna věc, on vypadal jako bezdomovec. Zarostlej, nevoholenej, zpustlej, měl sebou pejska Doda, kterým, a to se málo kdo ví, s kterým pak byl zpopelněn společně a spolu jsou teda pohřbeni. Podle vzpomínky Fedora Skotela, Hugo Haas prý tehdy vypadal jako žebrák Dostál, kterého kdysi hrál ve svém slavném filmu Svět, kde se žebrá. Uplynulo několik málo měsíců od tohoto setkání, bylo 1. prosince, když si Hugo Haas vyšel s Dodem a Bibinkou na odpolední procházku. Bibi Haasová o tom v knize Dlouhá svatební cesta vzpomínala. Po cestě jsme viděli černé vrány. On povídá, fuj, to je smrt. Přišli jsme domů, zapli televizi a dívali jsme se na film o delfínech. Po filmu jsem odešla, že dneska přespím v klášteře. Fajn, řekl Hugo, když jsem odcházela. Já ti ještě zavolám. Měl zřejmě ještě hlad. Dal si vařit vajíčka a zapomněl na ně. Když si na to vzpomněl, nejspíš vyskočil a spěchal do kuchyně plné kouře. Otevřel dveře a nadechl se ostrého dýmu. Pro astmatika osudný okamžik. Našli ho majitelé domu, kteří měli byt naproti a cítili zápach. Přiběhla jsem asi za 20 minut. Ležel na gauči, už nedýchal, vejce v kuchyni byla černá jako ty vrány a nedalo se tam skoro dýchat. Dodnes nemůžu vystát zápach spálených vajíček. Bylo 1. prosince 1968. O rok později musela Bibi Haasová zvládnout ještě jednu velkou ránu osudu. Týkala se jejího tehdy 30-letého syna Ivana. V knize Dlouhá svatební cesta
Bibi Házová doktoru Aleši Fuchsovi vyprávila. Měl nemocné ledviny. Chtěla jsem mu dát svou ledvinu, ale lékaři to nedoporučili. Musel chodit na dialýzu. V ten osudný den přišlo na dialýzu jako obyčejně 5 pacientů. Obsluhující personál nejprve popletl roztoky, pak zapnuli přístroje a lehkomyslně z místnosti odešli, samozřejmě proti zákazu. Červené světlo sice signalizovalo včas chybu a nebezpečí, ale na blízku nikdo nebyl. Křik pacientů nakonec zaslechli na chodbě, než se však podařilo někoho sehnat, bylo už všech 5 v kómatu. 3 ještě zachránili. Ivan a jedna paní byli už mrtví. Stalo se to v New Yorku 1969. Zůstala jsem sama. Osud starých žen. Ale ani poté se paní Bibi neuzavřela do sebe. Starala se o sirotky, pomáhala v klášteře, kam se později natrvalo přestěhovala a kde žila obklopená přáteli, fotografiemi, vzpomínkami. Při našem setkání mi na rozloučenou ještě řekla. Já jsem byla radši, že jsme žili tak tady a tam. Byl to krásný život. Bibi Házová zemřela 3 měsíce po našem setkání, 9. května 2009. Její poslední myšlenky, jak mi později řekla jedna z jejich ošetřovatelek, patřily rodičům, synovi a především jedinému muži jejího života, Hugo Házovi. Hugo Ház odcházel na rozdíl od ní z tohoto světa plný bolesti. Aby však to jsou ty paradoxy, které dělají život životem, dostal prostřednictvím filmového plátna šanci žít věčně. K velké radosti nás všech, kteří jsme obdivovali, obdivujeme a budeme i nadále obdivovat jeho herecké mistrovství. Srdce, když lásko vzplálo, jenom aby se mu málo stalo, pro sebe zpívám a já sám, i když vím, co bude s námi dál. Tak prosím, a to jsem to zpíval nejhůř, jak jsem.